Ahoj Renčo, já jsem ráda, že tě vidím a chci se tě zeptat, ty jsi byla, je to delší dobu na mém vaření a chci se tě zeptat, jestli se z toho chytla a jestli ti to něco dalo. Ahoj Jani, já tě taky zdravím. Já jsem byla už nevím kolik to je roku, u tebe na vaření, na kurzu. Dozvěděla jsem se spoustu zajímavých věcí a hlavně se mě týkalo a zajímalo mě, co by to se mnou udělalo, tato změna ohledně mého zažívání, protože jsem trpěla žaludečním refluxem už od dětství, měla jsem s tím velký problémy a když jsem dle tvých doporučení vyřadila mléčné výrobky, začala jsem se stravovat tak, jak jsi mi řekla, doplnila jsem veškeré živiny, aby mi nic nechybělo, tak jsem se hned následující asi po 3 dnech přesvědčila, že léky nepotřebuju a že problémy s žaludečním refluxem nemám. A to pro mě bylo, já jsem zdravotník a já musím se přiznat, že jsem tomu nevěřila, že to půjde takhle rychle. No a povedlo se to a je to super. A teďka to vlastně doporučuju dál, protože vím, že ten žaludeční reflux má spousta lidí a vlastně se ho můžou zbavit. A to, co doporučují lékaři, to nefunguje. Naopak se to ještě zhoršuje, ty problémy. Mám to vyzkoušený na sobě. A léky na reflux mají spoustu vedlejších účinků, takže já jsem ráda, že je už x let nejím. Ještě jsme se dostali k Renačinému manželovi, tak Renčo, prosím, ještě můžeš něco o tvým muži nám říct? Tak ráda. U manžela to bylo trošku složitější, manžel měl víc problémů než já, ale tolik necítil tu potřebu je měnit, přestože měl ty potíže, jak říkám, větší. Ale protože já jsem začala vařit a stravovat se jinak, tak mu vlastně nezbylo nic jiného, než se stravovat se mnou. No a postupně se zbavil spousty potíží. Hlavně to byla cukrovka, kdy mu vlastně ji diagnostikovali pár let předtím takovou slaboučkou začínající cukrovku, ale dostal hnedka léky a ty úplně vysadil, přestal je jíst, výsledky krve má dobré. Potom tam byla problém se zahleněním, měl chronickou rýmu několik let, od podzima do jara. Musím teď říct, že neměl 5 let rýmu vůbec, přestože pracuje hodně venku a je v chladu, nemá rýmu, takže s chladem to nesouvisí, souvisí to se zahleněním střeva. To se mu zlepšilo a pak se vlastně postupně zbavil léku, jakože je na vyšší cholesterol, na tlak, prostě těch léků, který vlastně se považují za normální. Dneska, že to bere kdo, ale normální to není. A Renčo, ještě v rychlosti, ty jsi i zjistila, když jsem třeba u tebe byla na ústní hygieně, jak to bylo u mě třeba se zubním kamenem? No, toho zubního kamene se určitě tvoří méně, když se takhle jinak jí. Hlavně je to vidět na dásních, že ty dásně nekrvácí, protože když není celkově zánět v těle, tělo není překyselené, no tak nekrvácí ani dásně. To taky pacientům říkám, ale málo kdo to chce slyšet. Bohužel. Ale musí se o tom přesvědčit. Ale i tak je to prostě super, já ti za to děkuju a měj se. Tak ahoj. Ahoj.